Nízkoprahové K-centrum v Mostě se stará o potřeby lidí v krizových momentech života. Jde zejména o minimalizaci zdravotních a sociálních rizik. Zejména se orientujeme na osoby drogově závislé a na jejich blízké rodinné příslušníky. Zároveň řešíme problematiku HIV/AIDS, ale i krizové intervence. A tato instituce má i jedno republikové prvenství. My jsme vlastně zakládali v 90. letech první krizovou linku, linku duševní tísně v této zemi. K-centrum a jeho projekt Most k naději jsou ze zákona financovány vícezdrojově. Základní peníze jdou od státu prostřednictvím kraje. Na fungování se ale podílí i město Most. Já v tomhle případě musím vyzdvihnout činnost magistrátu města Most a města Most obecně ve financování. Přesto je provoz takové instituce drahý a proto se centrum pustilo do takzvaného sociálního podnikání. To by mělo přinést další finance na sociální činnost. Jeden z těch segmentů je poskytování služeb, kde by sami klienti například mohli mandlovat a dělat služby obyvatelstvu. Druhá možnost je poskytovat nebytové prostory v rámci rekonstrukce našich objektů ostatním sociálním službám, to znamená za netržní nájemné. A pro ty, kteří by chtěli osobně pomoci projektu, má Lubomír Šlapka jednu prosbu. My se musíme řídit zákonem o sociálních službách a ten praví jasně, že třeba do protidrogové prevence nebo do práce s uživateli drog musí jít většinou vysokoškolsky velmi kvalifikovaní lidé. Proto je podle něj nejlepší pomocí jakákoliv částka peněz poukázaná na konto instituce. Podmínky podpory a další informace najdete na webu K-centra Most.